2,5 kilometru silnice první třídy 1/19, úsek, který vede Bystřicí nad Pernštejnem a místní částí Rovné Divišov. 2,5 kilometru příkopů a přilehlých ploch rozpoutalo válku mezi radnicí a ředitelstvím silnic a dálnic. Jde o to, kdo bude platit za jejich údržbu. Od cedulí, které označují začátek obce, vlastně ředitelství silnic a dálnic neseče, nestará se o tyto pozemky a v podstatě pro město představuje tato údržba zhruba náklady ve výši asi 50 tisíc korun ročně, které musíme vynakládat ze svého rozpočtu. Město několikrát vyzvalo ŘSD, aby úseky udržovalo a spravovalo, aby se staralo o stromy a další rostliny, které přiléhají k silnici. Ředitelství pokaždé odpovědělo, že by tím porušilo rozpočtovou kázeň. Proto došel spor až k soudu. O vyjádření jsme požádali i druhou stranu sporu, ředitelství silnic a dálnic. Ředitelka jihlavské pobočky Marie Tesařová celou věc odmítla komentovat a odkázala nás na rozsudky. Podle konstantní judikatury má o veřejnou zeleň nacházející se v průjezdních úsecích silnic v obcích pečovat vždy dotyčná obec. Žalovaný tedy setrvával na svém stanovisku v tom smyslu, že průjezdní úsek silnice v obci je v péči obce a nikoli v péči žalovaného. Případem se zabýval nejprve obvodní soud v Praze 4, který žalobu Bystřickým zamítl. Městský soud jako další instance odmítl odvolání a potvrdil původní rozsudek. Odvolací soud přezkoumal napadené rozhodnutí, včetně řízení, které jeho vydání předcházelo. Poté dospěl k závěru, že odvolání není důvodné. V poslední době se na nás obrátil Svaz měst a obcí, kdy si od nás vyžádali oba tyto rozsudky s tím, že Svaz měst a obcí se pokusí iniciovat nějakou změnu legislativy v této oblasti, která by byla příznivá pro obce a města naší republiky. Zda se Svazu měst a obcí podaří podobné změny prosadit, ukáže čas. Podle Tesařové to ale nebude možné. V některých městech a obcích totiž státní silnice vedou přímo přes náměstí.